Line4U je prémiový online kurz angličtiny, vyvinutý mezinárodním týmem odborníků. Nyní v něm naleznete 5 kompletních jazykových kurzů, což představuje více než 600 hodin studia. Nevíte, jaká jste jazyková úroveň? Nevadí. U nás dostanete přístup do všech kurzů v rámci jedné licence, takže nemusíte zbytečně utrácet. Naším cílem bylo vytvořit unikátní uživatelský zážitek, spojený s maximálním užitkem pro studenta. Chtěli jsme, aby se vám systém zcela přizpůsobil a stal se tak přirozenou součástí vašeho života. Systém jsme vytvořili tak, aby jeho užívání bylo co nejvíce přehledné a intuitivní a současně maximálně efektivní. Systém a práci s ním vám nyní představíme ve stručném průvodci, a to včetně jednotlivých typů k jeho užívání. Budete moci studovat kdykoliv a kdekoliv. Systém je plně odladěn nejen pro váš počítač, ale i mobilní telefon či tablet. Průvodce vaším studiem bude Breptík, avatar systému Line4U. Po kliknutí na něj vám nabídne užitečné tipy a informace. Po zakoupení licence k našemu výukovému systému dostanete možnost vypracovat si rozřazovací test, který je zakončen doporučením vhodné jazykové úrovně a reportem vašich znalostí. Sami si budete moci rozhodnout, jestli doporučení využijete, či zvolíte začátek studia sami. Po dokončení rozřazovacího testu vám bude vypracován individuální studijní plán, do kterého budete moci kdykoliv nahlížet po kliknutí na avatara. Do aktuální probírané lekce se můžete dostat 2 způsoby. První je, že kliknete na tlačítko Pokračovat v kurzu, které naleznete uprostřed obrazovky. A druhý je ten, že kliknete v horní nabídce na tlačítko Kurzy. Pokud jste zvolili druhou variantu, ocitnete se nejprve v přehledu kurzů, odkud se rovněž můžete dostat do probírané lekce. Probíraná lekce je označena modrým zvýrazněním a rovněž malou šipkou. Kliknutím na ní se dostanete do lekce, kterou právě probíráte. Rovněž si zde můžete otevřít pouze slovní zásobu k lekci, cvičení navíc nebo test. Každá lekce začíná gramatikou, ve které se naučíte novou látku. Lekce jsou psány celé v angličtině proto, abyste si na jazyk zvykli a snažili se v něm i přemýšlet. Ve všech částech ovšem funguje okamžitý překlad, což je funkce, která vám přeloží a přehraje každé jednotlivé slovíčko, a to kdekoliv v textech. V kurzech 1 až 4 je vše navíc ještě kompletně přeloženo. Překlad se zobrazí po kliknutím na modrou bublinu s nápisem CZ, která se nachází v pravé horní části každého boxu. Doporučujeme ovšem minimalizovat používání kompletních českých překladů a snažit se zapojit vlastní intuici, znalosti a na zbytek slov, které neznáte, použít okamžitý překlad jednotlivých slov. Pokud vám nestačí funkce okamžitý překlad, tak ještě můžete využít funkce překladač. Jedná se o anglicko-český a česko-anglický slovník a najdete je na levé straně obrazovky. Většina obrázků je kvůli vyšší přehlednosti mezi textem menší. Nicméně všechny obrázky jdou lehce zvětšit a pak zase opět zmenšit. V každé lekci budete moci jednoduchým kliknutím označit, kde jste skončili. Systém si tak bude přesně pamatovat, kde máte po dalším přihlášením začít. Line4U je plná interaktivních cvičení. Zde máte zobrazenou variantu pro zakliknutí správné odpovědi. Další typ cvičení se objevuje v Line4U často, a to hned v několika variantách. Zde je zobrazena varianta, kde z horní části uchopujete jednotlivá slova a ty přetahujete do vhodných pozic. Další varianty jsou například seřazování slovosledu, spojování vět dohromady a další. Pro váš pokrok v jazyce je důležité procvičit si také psaní jednotlivých výrazů či vět. Proto i Line4U přináší celou řadu cvičení, kde je potřeba psát. Cvičení je tolerantní vůči zdvojeným mezerám a podobným jevům, takže bude opravovat jen skutečné chyby. Každá lekce rovněž obsahuje zajímavý dialog či článek. Články nemají kompletní překlad.
Zde výhradně použijte pouze vlastní intuici, znalosti a na slovíčka, které neznáte, funkci okamžitého překladu jednotlivých slovíček. A nebojte, jde to. A ten pocit po úspěšném přelouskání článku se nedá s ničím srovnat. Každé slovo ve všech textech je přeloženo. Nevíte, co vybraná slova znamenají? Nevadí. Najděte na slovo kurzorem myši a slovo se samo přeloží. Chcete si slovo poznamenat k pozdějšímu procvičení? Vyberte vhodný český výraz, který si chcete přidat do vlastního slovníku a klikněte na čtvereček vedle zvoleného českého slova v bublině. Všechny články, slova a vybrané texty v gramatice mají funkci přehrávání. Značí je malý reproduktorek, který se objevuje vždy před slovem ve slovní zásobě, u slov textu po najetí myší na bublinu. U článku se naopak objevuje v pravém horním rohu boxu článku, kde máte navíc možnost si nahrávku pozastavit a opět pustit. Doporučujeme si tedy vše na začátku 2x nebo 3x přehrát, abyste pochytili výslovnost. Nová slovíčka z článku naleznete přímo pod ním. Doporučujeme je pořádně procvičit a zapamatovat. Nejen přímo v lekcích, ale i třeba ve vlastním slovníku či jednotlivých tematických boxech můžete využít možnost procvičení slovíček. Můžete si zakrýt českou či anglickou stranu a slovíčka si postupně odkrývat. V případě odkrývání českých výrazů můžete tuto funkci spojit i s přehráváním jednotlivých slovíček. Další možností procvičování je písemné procvičení slovíček. Další cvičení je zpravidla kombinací gramatiky z lekce a slovní zásoby z článku. Proto doporučujeme věnovat pozornost i jemu. V závěrečném testu z lekce si procvičíte, co jste se naučili v lekci. Na celkem 30 otázek budete mít 30 minut. V případě neúspěchu či zájmu můžete tento test opakovat okamžitě znovu. V případě splnění všech závěrečných testů z lekcí v kurzu alespoň na 70% dostanete možnost účastnit se závěrečného testu, který když splníte rovněž na 70%, tak získáte mezinárodní certifikát TSPL. Na tento test máte 90 minut. Ale pozor, pokud jej nesplníte, tak možnost opakovat jej máte až za měsíc. Po celou dobu můžete sledovat statistiku o vašem studiu a vašich úspěších. Vše naleznete v sekci Můj účet. Každý, kdo si zakoupí licenci k výukovému systému Line4U, získá zdarma přístup do dalších jedinečných produktů, jako je Dictionary4U a Grammar4U. Čím jsou právě tyto produkty unikátní? Dictionary4U je kompletní slovníkový systém z produktové řady Line4U. Je zpracován mezinárodním týmem lingvistů a obsahuje 10 000 slov a slovních spojení. Naleznete v něm vlastní slovník, ale také širokou paletu tematických celků řazených do různých kategorií. Jednotlivá slova si můžete nejen procvičit, přehrát, ale i přidat do vlastního slovníku. Ve vlastním slovníku naleznete slovíčka, která jste si do něj přidali z lekcí či boxu tematické slovní zásoby. Můžete si je procvičit, přehrát a až je budete umět, tak třeba i vymazat. Můžete si je rovněž vyfiltrovat podle data přidání, abecedy a dalších kritérií. Export slovíček do PDF lze provádět nejen z jednotlivých sekcí vlastního slovníku, ale i z dalších částí, například všech lekcí kurzu a podobně. Vytvoříte si tak sestavu vlastních slovíček vhodnou třeba k tisku, čtení na vašem tabletu či poslání e-mailem. Grammar4U je rozsáhlá encyklopedie gramatických pojmů. Z jednotlivých témat se můžete dostat do lekcí, které se jimi zabývají a vše si pořádně procvičit. Dále zde najdete i různé gramatické přehledy, jako je třeba seznam nepravidelných sloves a podobně. Vše si můžete vyfiltrovat podle české či anglické abecedy. Věříme, že vás naše krátké představení zaujalo, ale nejdůležitější je vaše vlastní zkušenost. Vyzkoušejte si zdarma a nezávazně naše demo. A pokud jste již našimi studenty, přejeme příjemné studium.